Janečko, už jsem pro Janečko, už jsem měla zdroj. Však se dočká žíčatej chvílenky, od kterej budem svoj. Však se dočká žíčatej chvílenky, od kterej budem svoj. A jejich úspěších by se tady dalo hovořit hodně dlouho. Za dobu své existence Thank you.
Kdybyčko ti láska má nespoutala, tak jiného teď mám jít. Černé oči tvé, které se mi zdály být tak upřímné, až v ohni tábla zrudne tvůj hlas. A
před chvílí jsme mluvili o širokém autorském zázemí mistříňánky, ale mistříňánka má ještě něco, co zřejmě žádná jiná dechová hudba nemá. A sice vlastní nahrávací studio. Tento nápad dostal bratr bývalého kapelníka Tondy Pavluše Josef v roce 2002 a kapela vybudovala toto zařízení v objektu bývalých školních dílen ve Svatobořicích Mistříně. Samozřejmě tady nenahrávají své nové hudební nosiče jenom místní, jenom mistříňanka, ale také další soubory. A jistě tušíte, že vám chci říct, že jednoho interpreta si zde velice váží. Ano, svůj album oblíbených moravských lidovek zde natočil s cimbálovou muzikou také pan Karel Gott. A teď už zpátky ke Stříbrňánce. K neméně blištivému klenu.